80 kg. Pochází z Mohelnice, jeho vzor je Conor McGregor. Má 3 zápasy v MMA. Apollo Gym Mohelnice. Jeho motto? Dělej, co tě baví, ne to, co ti říkají ostatní. Slavomír Krátký! Let, 83 kg. Karate klub Tiger Karlovy Vary. Pochází z krušnohorské vesnice. Má dva zápasy v Muay Thai, 3 v K1. Několik desítek zápasů v karate. Přišel jsem, aby všem ukázal, že karate je schopné konkurovat MMA. Jakub Forst! Street fight do 85 kg. Slavomír Krátký a Jakub Forst tady je proti sobě. Mezi nimi je rozdíl věku 2 roky. Jakub Forst je starší, mu 25 let. Nastupuje do tohoto utkání v červených trenýrkách. V větší míře se věnoval Shotokan karate a tady už právě vidíme ten postoj, který využívá. Samozřejmě nejraději by zápasil ze vzdálenosti, ale to už tady neplatí. Slavomír Krátký naopak zkrátil vzdálenost jak pravýho příjmení a dostal zápas na zem. Uvidíme, jak se s tím popasuje Forst a jestli bude vstávat nebo bude zdržovat, držet a čekat, že se to zvedne. Ten arm triangle není úplně dobrá pozice pro Slavomíra Krátkého. Ale i tak se to snaží utahovat. Jsem si myslel, že by to mohl zvednout rozhodčí, ale... Pozor, Rinniky Čouk od Slavomíra Krátkého, je to dobře chycené pod branou. A je konec! Jakub Forst prohrává a Slavomír Krátký získává vítězství na submise, tedy už další submise, opravdu hodně. Submise vidíme na dnešní akci, na Street Fighter 2. Tak jako Forst neměl ani možnost ukázat karate, dostal se v podstatě jenom do toho základního postoje, do toho širokého, roztaženého postoje, jak to tady vidíme. Snažil se nakrátko kopnout, ale Slavomír Krátký toho okamžitě využil, zachytil, svázal ruce, dostal utkání na zem a právě přes to škrcení, přes ten untriangle se dostal do plného mountu a ve chvíli, kdy mu nabídl Forst záda, tak toho dokonale využil. Na submisi škrcení vyhrává Slavomír Krátký!